cibulačka, zatažená chlebovým kváskem a ochucená nektarem, z bobulí bílého vína divokorostoucího. Silná a na zeleninu zahradní bohatá od kosti polévka. Domácí kachní paštika dle receptu Magdaleny Dobromily Rettigové s jarní cibulkou a bílým pečivem. Na proužky řezané kuře vložené do lůna česnekem ochucených širokých nudlí s kandovanými jablky v červeném víně. Přesně tak, jak to miloval sám Vlasta Burian. Od miláčka filmového plátna Oldřicha Nového vám nabízíme jeho oblíbenou šťavnatou kotletu se smetanovou omáčkou, bohatě zasypanou hříbky s restovanými brambory. Neodmyslitelná položka stravy továrníka Brdlíka je pernatá, a to v bohaté nabídce. Jako zástupce jsme si dovolili připravit kachní konfit na zahradních bylinkách s medovým přelivem a kroupovým risotkem.